Máme úspěch s podnikáním doma a rádi bychom zkusili jít do zahraničí. Už příští týden se chystáme spouštět kampaně. U poslechu vítá Martin Kůra. Tak já bych v tuhletu chvíli řekl zadržte a položte si klíčovou otázku. Zkusili jste někdy jet něco prodat do zahraničí? Nebo prodávali jste někdy něco v zahraničí? Pokud ne, tak vám garantuji, že na 99% máte očekávání co do prodejů v zahraničí nastaveno příliš vysoko, příliš ambiciózně. No a proč příliš ambiciózně? Je spousta faktorů, které je potřeba vzít v potaz, pokud expandujete do zahraničí. Jako je například to, že při vstupu na nový trh začínáte úplně od nuly. To znamená, máte nulový brand, nulové povědomí o značce. Ale možná si teď říkáte, no jo, ale my v Čechách taky nemáme nějaký jako kdo ví jaký brand a přesto prodáváme docela dobře. Tak to je jedna z věcí, která se dost často podceňuje, protože i když si o vás neštibetají vrabci na střeše nebo neslyšíte jméno svojí firmy při cestě do práce nebo se nevidíte na billboardech po celém městě, tak to neznamená, že nemáte vybudovaný nějaký brand, na základě kterého prodáváte nebo který vám pomáhá s prodejem. A v zahraničí, když vstoupíte na nový trh, tak tato výhoda vám vlastně úplně odpadá. Dalším faktorem je důvěryhodnost, respektive velmi malá důvěryhodnost. Jakmile se pokoušíte prodávat přes hranice, tak automaticky jste mnohem méně důvěryhodní než místní firmy. Já někdy dávám takové přirovnání, jako je, když si chcete něco koupit na e-shopu, tak koupili byste si něco na e-shopu třeba z Albánie, když byste nakupovali z Čech, tak úplně stejnou otázku si kladou i zákazníci v zahraničí a neznamená to, že odpověď musí být nutně ne, ale určitě je to faktor, který vám nepomáhá v tom zahraničí. Další věcí je zpravidla vyšší konkurence, respektive násobně vyšší kolikrát nebo mnohonásobně vyšší a s vyšší konkurencí jdou ruku v ruce i vyšší ceny za marketing, vyšší ceny obecně, jako jsou například i vyšší ceny za prokliky v kampaních a tak dále. Obecně více zaplatíte na marketingu. Takže když v Čechách platíte 1000 korun za cokoliv v marketingu, tak jako kdybyste třeba platili 250 korun. Tak takhle si to můžete představit. No a v neposlední řadě je to nějaká jazyková nekonzistentnost. My jsme zvyklí tady v Čechách, že máme jeden jazyk, češtinu, kterým mluví drtivá většina obyvatel, ale na zahraničních trzích tomu je kolikrát jinak. Máte spoustu expatů. Když třeba prodáváte do Německa, tak je dobré počítat s nějakou anglicky hovořící menšinou nebo expaty. Když prodáváte do Španělska, tak je dobré počítat s katalánštinou a dokonce i tak, že část obyvatel třeba vůbec španělsky nemusí mluvit a takových příkladů bych mohl zmínit spoustu. Každopádně tím vás nechci nějakým způsobem odradit od té expanze. Do zahraničí určitě jít lze, stačí to nepodcenit a neodfláknout. Určitě s nějakým punkovým přístupem tam opravdu díru do světa neuděláte. Pojďme se podívat na takové ty nejčastější chyby víc v detailu, řekněme si, proč je to špatně a v zápětí vám můžu říct 4 takové osvědčené způsoby, jakými lze velmi střízlivě a velmi efektivně expandovat do zahraničí skrz nějaké online kanály nebo s využitím online kanálů. První taková chyba při expanzi je nevybrat trh strategicky, ale jen na základě nějakých makroekonomických dat nebo hůř na základě nějakých pocitů. O čem mluvím? Například chceme do Německa, protože v Německu utrácí víc peněz. Nebo chceme do Ameriky, protože v Americe se dá vydělat víc peněz. Nebo naopak nechceme jít do Polska, protože Poláci jsou škrti a nikdy od nás nenakoupili. Všechny tyhle ty věci mimochodem jsem slyšel od klientů
na vlastní uši. Ten poslední argument byl dokonce takový, že když jsem se zeptal, jak na to vlastně přišli, že Poláci od nich nikdy nenakoupí, tak ta odpověď byla, protože spouštěli kampaně a porovnávají je vlastně s výkonem kampaní, které pouštěli v Čechách. Tak samozřejmě to už je špatně samo o sobě, protože kampaně v Polsku vám na začátku vždycky budou fungovat mnohem hůř než kampaně v Čechách. Takže to jsou takové spíš jako předsudky. Další takovou chybou je nezmapovat si právní prostředí té dané země, 1000krát omílané německy hovořící trhy nebo Německo, kde je to nejmarkantnější v tuhletu chvíli, nebo aspoň z našeho pohledu, protože jsou to i naši sousedi a tam samozřejmě můžete velmi narazit, ať už z hlediska nějakých hrozících sankcí ze strany státu, ale i případně konkurence vám může zavařit a rozhodně se nedoporučuje nezmapovat si tenhle trh z hlediska práva nebo neprobrat ten záměr expanze s nějakým advokátem. Ale i samozřejmě jsou jiné trhy a jiná právní prostředí, jako je třeba Amerika, kde máte v každém státě trošičku jiná pravidla, trošičku jiné zákony, co se týká prodeje online. Hodně často diskutované téma je privacy, neboli ochrana osobních údajů, kde každý stát to má ošetřeno trochu jinak. Některé jsou úplně liberální, některé jsou zase hodně konzervativní, takže doporučuji právního zástupce nebo advokáta na daném trhu si sehnat. Dneska jde samozřejmě přes Google najít úplně kdokoliv. No, další častou chybou jen si nechat přeložit web nebo si přeložit web pomocí nějakého strojového překladu a nestarat se o nic dalšího. Tady k tomu mám takový zábavný příklad, který jsem nedávno viděl u jednoho webu, který měl i českou mutaci. Viděl jsem tam zajímavou větu, která zněla: rádi vám na základě vaší žádosti připravíme trénink vašich pracovníků na míru. No, trénink, samozřejmě, když jsem nad tím trošku dumal, tak trénink nebyl trénink, ale bylo to zaškolení nebo školení a celkově ta věta zní tak jako divně a když si představíte, že si necháte přeložit web, tak takových vět tam můžete mít spoustu, protože ta věta sama o sobě je přeložená v podstatě dobře, jenom nerezonuje vlastně s tou cílovou skupinou. No a když chcete mít úspěšné texty pro nějaký zahraniční trh, tak určitě strojový překlad nebo prostý překlad vám stačit nebude. Prostý překlad vám zajistí to, že budete mít ty texty dobře přeloženy, pokud ten překlad bude dobrý samozřejmě, ale to nic nehovoří o nějakém prodejním potenciálu nebo prodejním výkonu těch textů. To je kapitola sama o sobě. To samé platí u překladu kampaní. Hodně firem se také uchyluje k nějakému strojovému překladu. Ono to je teď jakoby módní, ale je to módní takovým způsobem, jako je všechno, co je módní. Podle mě na tom není nic špatného na strojových překladech. Má to jenom určité nějaké use case, jenom určité případy, kdy to dává smysl, podle mého názoru. A to je hlavně v případě, kdy těch textů máte hodně, jo? Jako je například stovky tisíc stránek na webu nebo desítky tisíc slov kampaní nebo v kampaních. V jiných případech jsou to pomocí strojového překladu ušetříte, já nevím, tisíce korun řádově a to se prostě vůbec nevyplatí, protože každá koruna, co tady ušetříte, tak potom mnohonásobně ztratíte na nějakých potenciálních revenues, na nějakých výdělcích na tom trhu. Takže pouze přeložit kampaně nebo použít strojový překlad, pokud nemáte 10 000 slov v kampaních anebo stovky tisíc stránek na webu, tak ve většině případů nebude ekonomicky vůbec dávat smysl. A to mě navádí vlastně k bodu číslo 5 a to je nezapojit rodilé mluvčí. Nebo nezapojit je správně. Můžete mít rodilého mluvčího a pošlete mu texty a řeknete mu koukni na to, ale to není ten příběh, to není to, co byste potřebovali, protože ten rodilý mluvčí vůbec nemusí vědět, o co vám jde a pokud je to
například rodilý mluvčí, který je zároveň i překladatelem, tak se může taky stát, že bude kontrolovat přesnost toho překladu a řekne vám, jo, je to všechno v pohodě, nebo se v horším případě bude hádat s tím vaším dodavatelem překladu o nějaká slova a vy to budete reklamovat složitě, ale stejně vás to nepřiblíží k tomu kýženému výsledku. Je potřeba si dát záležet a popsat tomu rodilému mluvčímu, jak chcete, aby ty texty působily a co od nich očekáváte, například to, že budou prodávat. Pokud chcete texty prodávat pomocí textů, tak je potřeba je doladit tak, aby měly prodejní potenciál, aby nepůsobily jako překlad, případně si ty texty nechat napsat na základě nějakého zadání, nějakého briefu přímo od toho rodilého mluvčího. Teď se dostáváme tedy k těm 4 způsobům, které jsou za mě nejefektivnější, co se týká expanze a jsou, dejme tomu, i takové přátelské pro nějaké začínající firmy nebo pro nějaké mladé firmy nebo třeba i startupy. První způsob jsem nazval soft launch skrz SEO. Co to znamená? Znamená to, že když máte nějaký web, tak vy si můžete vytipovat nějaké jazyky, nechat si ten web jenom zkrátka přeložit a vytvořit si jazykové mutace. Vy nemusíte mimochodem si ani vybírat nějaký strategický trh v tuhletu fázi. Vám stačí, když budete ten web mít přeložený, budete mít vytvořené jazykové mutace. A v některých případech si ani nikdy jakoby nemusíte vybírat nějaký strategický trh, pokud máte ten trh pokrytý nějakými jazykovými mutacemi v tom daném jazyce, kterým se hovoří na tom daném trhu. No a soft launch skrz SEO budete mít jazykové mutace a vaším úkolem je postarat se jenom o to, aby ty jazykové mutace a veškeré ty texty v těch jazycích byly do co největší míry zaindexovány vyhledávačem a pak to necháte nějakou chvíli běžet. Nějakou chvílí, myslím, několik měsíců, případně let, ale myslím si, že pár měsíců by mělo stačit, tak, abyste nazbírali organicky co nejvíce dat, co nejvíce návštěvnosti z těch daných jazyků. Jakmile se vám toto podaří a budete mít nazbírána nějaká data, tak vy je můžete potom vyhodnotit tím způsobem, že se podíváte, jak se vlastně ti jednotliví uživatelé na těch jazykových mutacích chovají a můžete to porovnávat mezi sebou. Je dobré porovnávat i nějaké jemné ukazatele výkonnosti, jako je třeba míra zapojení, neboli engagement, nebo prokliky na nějaké strategické stránky, prokliky do košíku, prokliky na stránky kontakt, cokoliv jakoby jemného, co je možné vyhodnotit, tak je dobré sledovat. A jakmile budete mít nějaké základní vyhodnocení nebo alespoň hypotézy ohledně toho daného trhu nebo té dané jazykové skupiny, tak můžete přistoupit k další fázi expanze, kdy můžete na ten trh namířit třeba nějaké kampaně nebo na tom trhu zkusit nějaký třeba link building nebo nějaké jakékoliv další aktivity, co vám přivedou více návštěvnosti. A tímto způsobem, takto škálovaně, takto postupně nespěcháte, máte čas, nehoníte se za nějakými výsledky. Vaší prioritou je co nejvíce snížit náklady na tu expanzi s co největším dopadem. Tak to samozřejmě je za cenu nějakého delšího časového období, kdy to trvá, ale pokud je jenom jakákoliv možnost, že je to pro vás varianta, že to můžete nechat běžet a dát tomu čas, tak bych to i doporučoval, protože je to takový přirozený způsob expanze. A samozřejmě to předpokládá, že máte i dobře vyladěnou analytiku, takže máte nasazeny i jemné konverze, nějaké eventy v té analytice, abyste to byli schopni dobře vyhodnotit. Další způsob je vyčlenit si nějakou částku, kterou můžete dát do kampaní a jít primárně po datech, to znamená maximalizovat množství těch dat, které vy vlastně z toho trhu získáte tím, že spustíte na tom trhu kampaně, ale rozhodně bych k tomu nepřistupoval tak, že budete od toho očekávat už nějaké prodeje, ale spíš bych se zaměřil na co největší kvalitu té návštěvnosti a co nejvíce dat, které vám to může dát. Je to dobré na to myslet i v případě
případě, když spouštíte ty kampaně a tam se vás zeptá, jaký je ten váš cíl, jestli jsou to konverze, nebo je to co největší dosah, nebo je to nějaká návštěvnost, tak já bych spíš zvolil v tuhletu chvíli nějaký dosah nebo návštěvnost, aby vám to dalo co nejvíc dat, vlastně se kterými můžete pak dál pracovat. V tuhletu chvíli už doporučuji mít ty texty na webu co nejvíc vyladěné, včetně i textů kampaní, i maximalizované ty kampaně ve smyslu těch popisků tam mít co nejvíc, aby měl vlastně Google nebo jakýkoliv ten systém, který spouštíte, tak co nejvíce dat, aby mohl vlastně zkoušet ty různé kombinace a tím pádem vám vybral i tu nejefektivnější variantu. Je to tak, že vlastně například Google, čím více dat mu dáte, čím více popisků dáte do těch kampaní, tak on zkouší více variant a tím máte i větší šanci, že nějaká varianta pro vás bude efektivnější a tím i vám zlevní vlastně ceny za proklik nebo ceny za konverze. Takže je dobré maximalizovat ty kampaně, vyladit ty texty co nejvíc, protože v tuhletu chvíli, když už vydáváte nějakou částku každý měsíc do kampaně, tak zpravidla bývá efektivnější dát na začátku nějakou jednorázovou investici do těch textů a do té lokalizace, která vám zajistí to, že ty kampaně vám přinesou větší výsledky kontinuálně. To znamená, že se vám ta jednorázová částka velmi brzy vrátí. Takže v tomhletom případě už se vyplácí mít ty texty více vyladěné, než jenom když zkoušíte tu první variantu, kdy jenom rostete organicky a necháváte to takzvaně běžet. Třetí způsob je prodej nebo nabídka služeb skrz partnera. Tady bych jenom doplnil skrz partnera, který zároveň vám bude posílat nějaká data, ať už ty zákazníky nebo jeho zákazníky na váš web, takže je to třeba nějaký affiliate partner, což je docela dobrý model, expanzní, a nebo jakkoliv se můžete dostat vlastně k datům o těch zákaznících skrz toho partnera. Není úplně dobré mít partnera, který vám dlouhodobě třeba několik let prodává na tom daném trhu, ale nepodělí se s vámi vůbec o žádná data a tím pádem vy se nemáte jak naučit o tom trhu nic. Nebo to může být takový model, kdy sice prodáváte exkluzivně přes toho partnera, ale máte přístup k těm zákazníkům, to znamená, můžete jim posílat nějaké dotazníky, můžete s nimi pracovat, vyspovídat je a tím vlastně, když tohleto budete dělat kontinuálně, tak se o tom trhu hodně naučíte. Takže to je spíš takový jako úspěšnější model prodeje skrz partnera, když vy máte zároveň přístup k těm datům nebo k těm zákazníkům. No a čtvrtý dobrý způsob je skrz inkubátory nebo akcelerátory. Tak zase záleží na tom konkrétním trhu, ale dost často ten trh se snaží přilákat i nějaké zahraniční partnery nebo zahraniční firmy, aby na tom trhu rozjeli nějaký prodej a podpořili tak logicky ekonomiku toho daného trhu. Takže například jsem se setkal s tím, že v Polsku, kde jsou inkubátory, tak hodně nabízí výhodné podmínky pro firmy, které tam vlastně založí si pobočku a pomůžou vám úplně s čímkoliv od založení společnosti po najítí nějakého strategického partnera, prvních zákazníků, investora. Vlastně vám dají takový jakoby full service. Samozřejmě záleží na konkrétním inkubátoru nebo akcelerátoru, ale tohle je jeden z příkladů, se kterým jsem se setkal. Samozřejmě na ostatních trzích to takto přátelské být nemusí, ale je to rozhodně jedna z cest, kterou se vyplatí zkusit. Případně libovolná kombinace těchto 4 způsobů. Takže za mě, co se týká expanze a nejčastějších nešvarů a případně úspěšných příkladů. Všechno, doufám, že jsem vás znovu inspiroval a budu rád, když se propojíme na LinkedInu, pokud ještě nejsme propojení. Budu tam pravidelně sdílet tyto podcasty, takže tím, že budeme propojení, tak získáte k ním přístup. Tak mějte hezký den.